druhém díle jsme věnovali pozornost dalším třem neznámým okolo projektu Nové radnice na Palmovce. Všechny zakázky byly sloučeny do kontroverzního supertendru. Ten byl vyhlášen bez konkrétního zadání a hodnocen podle sporných kritérií. Ani tím však nejasnosti kolem miliardové zakázky nekončí. Otázku, co radnice za své peníze získá, nevyjasňuje příliš ani smlouva, kterou Praha 8 uzavřela s firmou Metrostav v říjnu 2010. Tohle všechno už mělo být vyspecifikováno právě v rámci toho dialogu a na základě jeho návrhu a přesné kalkulace měla být vybrána nejlepší nabídka. Pakliže se nabídka konstruuje až ex post, tedy až po vybrání vítězného dodavatele, tak to mi přijde na téhle zakázce největší zvěrstvo, prostě protože to de facto nebylo výběrové řízení. Se jedná v podstatě o, nevím jak to říct, o porušení principu toho veřejného soutěžení, kde vy vyberete nějaký projekt, který je nejlepší, vyberete ho z těch ostatních nabídek, řeknete, tohle já jako zadavatel vybírám jako nejlepší projekt, tomuto projektu přiděluji zakázku a pak si vlastně do smlouvy zanesete, že můžete měnit jak předmět toho plnění, v tomhle případě je to podoba nebo možná i funkce té budovy, tak cenu. To znamená, že zpětně vlastně měníte předmět té veřejné zakázky a na základě toho, co se nakonec postaví a za jaké peníze se to ve finále postaví, tak by tu nabídku vlastně klidně mohl vyhrát někdo jiný. V té částce, jaká je uvedena podepsaný smlouvě o výstavbě Palmovky, či zase jako nepřekonatelná, jo, to je konečná suma, či jakákoliv změna, byť jediné koruny, v podstatě musí procházet pak přes zastupitelstvo, kdyby došlo k nějaký změnce. Z jakých podmínek by Praha 8 případně mohla od smlouvy odstoupit? V té smlouvě je jednoznačně napsaný, že v případě odstoupení od smlouvy ze strany zadavatele, takže městské části, by došlo k tomu, že Metrostav si může účtovat ušlý zisk dle obchodního zákoníku. A dle obchodního zákoníku je to určené tak, že oni si vlastně můžou určit nejen ztracený nebo ušlý zisk za stavbu, ale i pak za tu 15-letou správu. Což je poměrně problém, protože ta částka může být 10-milionová, stejně jako miliardová. A ta částka může být jakákoliv. Jo, skutečně může jít až do výši plné částky, takže zastavit ten projekt prakticky nejde. Praha 8 chce peníze investované do stavby získat zpět, a to pronájmem komerčních ploch, které mají být součástí objektu. Úspěch tohoto plánu závisí na tom, jak efektivně se podaří komerční prostory pronajmout a zda se investice vrátí v průběhu let dříve, než bude nutno investovat další peníze do prvních větších rekonstrukcí. Přitom není jasné, jak Praha 8 předpokládanou návratnost vypočítala a proč do výnosů zahrnula i peníze, které bude posílat sama sobě. Problematický je pro mě ta část projektu, která je komerční, a na níž staví vedení radnice návratnost budovy. Protože v okolí Palmovky je několik kancelářských budov, které jsou už v tuto chvíli několik let prázdné. Další firmy se chystají na místě Rustonky a dalších továren v Praze 8 stavět další komerční plochy. Proto nevidím jediný důvod, proč by zrovna Palmovka měla obci vydělávat. Ale když se podíváme tady v okolí, v rádu, já nevím, 1-2 kilometrů na obchodní centra, Fénix ve Vysočanech, absolutně ztrátové. Dále máme nově postavené nákupní centrum na Harfě, o dalších v vozovkách vzdušnou čáru pár set metrů nebo kilometr dál, a všechno to je na dosah od Palmovky jednu zastávku metrem. Na samotné Palmovce tady máme několik velkých supermarketů a obchodů je tu přehršle. V tuto chvíli, pokud víme, tak je návratnost 27 let, což je ale problematické v tom, že do té návratnosti se započítává i podíl kancelářských ploch pro radnice samotnou, čili těch peněz, co bude platit obec z vlastní akciovce. Pokud bychom odečetli ty peníze, kdy si vlastně obec bude platit sama sobě, tak se obávám, že ta návratnost není v řádu životnosti té budovy. Městská část nezveřejnila studii proveditelnosti, nezveřejnila žádnou finanční analýzu, která by jednoznačně dokazovala, že ten projekt skutečně bude výdělečný.
lednu 2011 došlo k založení městské akciové společnosti s názvem Centrum Palmovka. Ta převzala za radnici řízení celého projektu. Zastupitelé tím ovšem přišli o možnost projekt přímo kontrolovat. Kontrola přešla na dozorčí orgány této společnosti, obsazené pouze koaličními politiky. V obecné rovině může být problém, neboť nad městskými společnostmi jsou slabší kontrolní mechanismy než nad samotným zadavatelem jako takovým, kterým je městská radnice. Tím pádem vlastně zastupitelstvo přestává být tou ochranným systémem, který by měl sledovat ty procesy. My jsme tam jako sociální demokracie navrhovali, aby všech 36 zbývajících členů zastupitelstva tvořilo dozorčí radu. Na začátku, když vznikala akciová společnost, tak hlavní argument byl, abychom ušetřili, protože ti členové dozorčí rady mají být placeni. Naše zastupitelka, která chtěla být zvolena do té dozorčí rady, prohlásila, že je ochotná dělat zadarmo, že nemá problém s příjmem těch peněz, prostě nepotřebuje ty peníze, ale že chce být u zdroje informací. Bylo jí vysvětleno, že budeme o tom jednat, časem uvidíme, uběhlo rok a čtvrta, stále nic. Jak za strana Zelených, tak KSČM opakovaně požadovali zastoupení v té dozorčí radě. Sociální demokracie se tomu vyhnula. Možná díky tomu i opakovaně nám byly nabízeny jako jediné straně, aby jsme do toho vstoupili. ČSSD tvrdí, že zákon neumožňuje radnicím zakládat akciové společnosti s takovým předmětem činnosti, jaký má Centrum Palmovka. Se svou stížností u ministerstva vnitra však neuspěla. Sociální demokraté nakonec přistoupili na opakované nabídky na zastoupení v dozorčí radě, ale nevíme, proč totéž nebylo nabídnuto také zbytku opozice. Budeme sledovat, zda sociálním demokratům bude umožněna efektivní kontrola nad projektem. Pokud bychom hledali červenou nit táhnoucí se celou přípravou miliardového centra na Palmovce, bude to nepochybně extrémní spěch ze strany radnice na vytvoření a přijetí celého projektu. Rychlé vyhlášení soutěže, nekonkrétní zadání zakázky, sloučení zakázek do jediného supertendru, představení vítězného projektu doslova na poslední chvíli a jeho prosazení těsně před volbami. Všechny tyto kroky umožnily výrazně urychlit prosazení nové radnice. Stojí za tímto zrychlením snaha o efektivní projekt bez zbytečných průtahů, anebo mělo vedení radnice jiné důvody? Jestli ve výsledku nemůžete nakonec tlačit cenu dolů? Takhle, samozřejmě může to být jeden z efektů a je dost pravděpodobné, že takový efekt by tam nastal, ale proti tomu zase musíte postavit tu otázku toho času a ty další věci. Nepodařilo se nám objevit nic, co by logicky vysvětlovalo spěch radnice na realizaci celého projektu. Jediným objektivním důvodem nutícím ke spěchu je chystaná demolice jedné z radničních budov. Zdá se však, že ani to nehrálo v celém případu roli. Ale když se jmenoval ten faktor čas, je to snaha, aby ta radnice byla co nejdřív, nebo jsou tam ještě jiné faktory, které jakoby... Tam časový faktor, to je to, co jsem zmiňoval třeba o té komunikaci. Prostě to je rozhodnutý, že ta komunikace tam povede. Čili v okamžiku, kdy dojde k tomu, že prostě ta stavba se spustí, tak ten úřad bude muset, řekněme, během roku pryč. Jo, dostáváte se do jo, časového presu, či pokud bude do té doby vystavěna nová radnice, kam se ten úřad sestěhuje a všechny složky se sestěhují do toho nového objektu, tak tenhle ten problém mi odpadá a nemám ho. Když už pomineme to, že silniční okruh je věc, která bude pravděpodobně dlouhodobá, nebude se nás týkat v nejbližších letech, čímž pádem popírám to, že by díky tomu musela by se urychlit výstavba v centra Palmovky. Jak moc velké procento úředníků by postihlo ten přesun vynucený tím bouráním? Já to odhaduju na třetinu úřadu. Těch úředníků tam sice pár je, ale není to určitě ani třetina. Dokonce bych neřekl, že to je ani desetina úředníků úřadu. Peníze tím vyleží, tak ztrácejí na hodnotě. A samozřejmě tím, že trvá příprava nebo realizace stavby, tak zase narůstá cena. Zůstává otázkou, nakolik je pro Prahu 8 finančně náročné prodiskutovat tak zásadní projekt se zastupiteli i s veřejností.
obvykle se to dělá, takže se investuje poměrně taková částka, která odpovídá velikosti té očekávané realizace. To znamená, když budu dělat projekt za 10 milionů, tak si můžu dovolit odfláknout jeho přípravu, když to řeknu úplně vulgárně, v momentě, kdy dělám projekt, který mi zatíží rozpočet na 20 let, tak si těžko dovedu představit, že má smysl podcenit tu přípravu a spěchat rychle, to by tam musely být opravdu nějaké extrémně pádné objektivní důvody, které by mě k něčemu podobnému měly hnát. Podle neformálních informací běží teď příprava pro územní řízení a nejsme do toho žádným způsobem zapojeni, čili my nevíme, jak ta budova bude vypadat, jestli náhodou už třeba nepřidali další patro, neubrali jedno patro, nepřidali parkovací místa, nevíme tom skutečně vůbec nic. Ani rok a půl po podpisu smlouvy mezi společností Metrstav Development a vedením městské části Praha 8 stále ještě není jasné, co přesně má na pražské Palmovce vyrůst. Například opoziční ČSSD v současnosti žádá otevřít diskuzi o podobě budoucí radnice a požaduje dosáhnout radikálních změn ve vzhledu budovy. My budeme jednoznačně požadovat, aby pan architekt Pleskot přišel s řadou dalších návrhů, jak by ty budovy měly vypadat. Řadu předpokládám, že bude mít alespoň 5-6 dalších variant, jak ta budova bude vypadat, s tím, že upozorníme ho, že nechceme, aby to byla krychle z okna. Chceme, aby to mělo něco nového v sobě. V případě, že pan architekt Pleskot nebude schopen nic takového dodat, pak si myslím, že je na velkém zvážení oslovit mladé architekty. Ten důvod je ten, že to není jenom jakoby obyčejná městská firma, že to je společnost, která je založena mimo jiné i za účelem tvorby zisku. Tento subjekt obdržel od městské části bezúročnou půjčku, což normálně komerčně prostě by nezískal. Za druhé to, že od městské části získal ručení za svoje závazky, což zase je nějaký nadstandard. A do třetice, že vlastně z té smlouvy bylo plněno ještě před tím převodem práv, to znamená ještě v době, kdy ta smlouva byla uzavřena mezi Metrostav Development a městskou částí. No a později pak, když byla převedena právě na Centrum Palmovka akciová společnost a Metrostav Alfa, tak vlastně už před tímhletím aktem tam proběhly nějaké peníze. To znamená, zase už něco bylo proinvestováno, něco bylo zaplaceno. Takže z těchto tří částí předpokládáme, že by se mohlo jednat o veřejnou podporu a uvidíme, jakým způsobem s tímhletím podezřením naloží Úřad na ochranu hospodářské soutěže. O budoucnosti místa, které vidíte za mnou, je již rozhodnuto. Otázkou zůstává, jaký konečný účet bude vystaven obyvatelům městské části Praha 8.